Krasotinka, šátek a vlasy, ta se mi líbí. Prosím o představení, jak se jmenuje. A jak voní? Dobrý den, milý draku. Představím vám naší holku Ančí. Ančí Pekářovi. Ančí Pekářovi. Ty, princezno Vladěno, bereš si draka za svého dračího manžela? Ano. A ty, draku, bereš si zde přítomnou princeznu Stříbřenu za svou manželku? Ano, beriem. A podle se v chalupách se asi něco chystá.